Jmenuji se Slávek Licehammer a společně s kolegou Michalem Procházkou, který tu dneska bohužel není, jsme připravili prezentaci o proxy IDP. Vlastně řeknu i, co to je, pro ty, co se o tom životě neslyšeli, a potom, jaké máme zkušenosti s provozem, co se tam bylo za problémy, co nám to naopak řeší za problémy. Vezmu to trošku ze široka. Začnu federovaným přihlášením, který předpokládám většina z vás zná, ale jen tak v rychlosti pro zopakování. Federované přihlášení, vlastně způsob přihlášení na službu, kdy člověk se neověřuje přímo u té služby, ale používá vlastně svoji externí identitu, většinou poskytovanou domovskou organizací, univerzitou typicky. Ten proces pro uživatele je velice snadný, otevře si webovou stránku, snaží se přihlásit na službu, ta ho přesměruje na takzvanou Discovery Service, kde on si musí vybrat tu svoji domovskou instituci, u které se chce přihlásit, následně přeposlán do této domovské instituci, tam zadá své přihlašovací jméno a heslo, instituce ho ověří a zpátky na tu službu už jde jenom potvrzení, že uživatel je přihlášen a může tu službu začít používat. Tak, jedna z těch základních komponent tady tom je takzvaný identity provider, což je typicky ta domovská instituce, která drží ty autoritativní informace o uživatelích a provádí autentizaci. Zároveň, když toho uživatele ověří, tak té službě, kterou má zájem uživatel využívat, IDP dodá informace o tom uživateli. Jeho jméno, příjmení, e-mail, afiliaci, co je potřeba, co je zrovna podporováno. Na druhé straně je tedy ta služba, kterou uživatel chce použít, takzvaný service provider, který má tu výhodu, že nemusí řešit autentizaci a naopak ji deleguje na tu důvěryhodnou stranu. A zároveň taky dostává ty atributy, které to IDP vydalo. A federace identit je vlastně postavená nad tímto a buduje důvěru mezi tady tím. Protože aby to celé fungovalo, tak to SP a to IDP si musí navzájem věřit, což by znamenalo, že se musí propojit každý s každým a to by bylo neudržitelné. Takže je tam ta federace jako takový centrální středobod, který právě slouží k vybudování důvěry. Takže identity provider se připojí do federace a hnedka všichni service provideri, kteří tam jsou, mají přístup, můžou využívat tohoto identity providera. To samé z druhé strany, se připojí service provider, může využívat okamžitě všechny identity providery. A ta federace právě zajišťuje, že všichni se drží nějaké politiky, splňují bezpečnostní pravidla, vydávají správné informace, které se dají ověřit, že tam buduje tu důvěru. Dále ta federace může poskytovat doplňkové služby, typicky je to ta Discovery Service, ta stránka, která slouží k výběru té domovské instituce uživatele a může například pomáhat s podporou uživatelů, s řešením problémů, s bezpečnostními incidenty. Krásným příkladem je naše Česká akademická federace identit edu.id.cz, kterou pokládám znáte. Federace mají různé modely, v jakých můžou fungovat. Ta naše Česká funguje v takzvaném mesh modelu, což znamená, že vlastně ty všechny IDP a SP se dokáží propojit navzájem. Tady na obrázku vidíte ty velké černé kruhy, což je typicky jedna organizace, která většinou má svoje IDP, které je napojené na lokální databázi uživatelů, na univerzitě personální systém typicky, má nějaké vlastní služby, které si může propojovat lokálně a potom v rámci federace se druží s dalšími organizacemi, které fungují samostatně. Federace může poskytovat třeba tu centrální Discovery Service, anebo ty Discovery Service můžou být i lokálně, jak je tam někde naznačené. Je to takový dost univerzální model, řekl bych. Alternativou je takzvaná Hub and Spoke federace, což znamená, že ta federace provozuje jedno jediné IDP a všechny ty organizace zpřístupňují svoji databázi uživatelů v tom nezbytně nutném rozsahu. A organizace už má jenom ty své služby, ty service providery. Tento model má své výhody a nevýhody. Typická výhoda je, že jak tamto IDP jenom jedno, tak se chová naprosto uniformně a nejsou tam žádné problémy, že by ho někdo měl malinko jinak nakonfigurované. Což je úloha té federace, aby třeba i v tom našem mesh modelu tady to uhlídala. Tady v tom Hub and Spoke je to výrazně jednodušší, protože samotná ta federace provozuje jediné IDP. Samozřejmě není to samospásný model, protože když někdo třeba pro ty lokální služby potřebuje nějakou výjimku, chce si tam něco dokonfigurovat, se to nějak rozšířit, tak samozřejmě tady se to dělá velice špatně, protože ten centrální bot je jeden a musela by se tam dělat výjimka pro konkrétní služby. Ale jsou federace, které takto fungují a není s tím taky žádný zásadní problém, má to své pro i proti. No, a když přijdeme k tomu proxy IDP, to je vlastně jakási varianta úplně mezi. A dá se použít jak na úrovni federace, tak na úrovni lokální. A principem je, že to proxy IDP
vlastně schovává několik servis providerů pod sebe. Je to vlastně jakási brána, jakýsi zprostředkovatel mezi identity providery a service providery. Kdy vlastně pro všechny service providery se to tváří jako jeden identity provider, takže je tam taková ta záruka jistoty, že se opravdu připojí k jednomu identity provideru, který se chová konzistentně ve všech situacích. A zase z hlediska, pokud nepracuji v rámci jedné federace, ale v rámci víc federací, nebo mám různé externí identity providery, tak je napoju do jednoho bodu, i když mám pod sebou 50 služeb. Zároveň to proxy IDP nám umožní tu komunikaci přerušit a něco s ní udělat. Přidat tam další atributy, nebo vyzvat k tomu uživat, tak nám povědí nějaký pravidla využívání těch našich služeb pro všechny hromadně, nebo tak já se do tomu dostanu za chvilku, když budu jmenovat ty výhody, které jsme s tím řešili. Jak funguje proces přihlašování přes proxy IDP? Je to trošičku složitější než ten proces přihlašování, který jsem říkal na začátku této prezentace. Vlastně počítá to s tím, že uživatel prvně opět přistoupí na službu, ale ta ho hnedka přesměruje právě na to proxy IDP, za kterým je schovaná. Dále už to pokračuje podobně jako v tom prvním modelu. Uživatel je přesměrován na Discovery Service, kde si vybere svoji domovskou instituci, tam je přesměrován, přihlásí se a jde zpátky na to proxy IDP, které může něco doplnit. A v našem případě to používáme na dotaz do našeho Identity and Access Managementu Perun, kterým řídíme přístup na všechny ty služby, za které hlídá to proxy IDP a může se dotáhnout do další atributy. Třeba unikátní login uživatel, aby se měli jistotu, že je vždycky jeden, nebo pokud máme nějaké IDP, které je z nějaké cizí federace, ale nevydává všechny atributy, tak si můžeme pomoct i, že si dodáme atributy, které nám chybí. A následně, když proběhne tady to sloučení atributů, tak už se všemi těmi atributy, ať už s těmi původními, které jdou z domovské instituce, nebo s těmi doplněnými od proxy IDP, jde uživatelná službu. Tak v české infrastruktuře vypadá schéma takto, kde nahoře máme různé federace, ať už je to Česká federace, EDU.cz, mezinárodní EDUGE, máme dokonce podporu pro sociální identity, to znamená Google, Facebook, OrgID, cokoliv je potřeba. Že tyto všechny slučujeme do toho jednoho proxy IDP, které je vlastně napojené na Peruna jako zdroj dalších informací a potom ty atributy dále jdou ke službám, co je vidět dole. Tak teď už bych přišel k těm jednotlivým vlastnostem a zároveň i k problémům, které nám to řeší. Ta první, asi taková nejvýznamnější, je zajištění jednoznačného identifikátoru uživatele. V dnešní době není bohužel vzácná situace, že by uživatelé nemigrovali mezi institucemi, nebo dokonce ty instituce změní nějaké drobné nastavení, takže ten identifikátor, který vydávají, třeba na jednu jiný. A to je samozřejmě problém pro koncovou službu, kde člověk má nějaká persistentní data, třeba pro datová úložiště. My to řešíme tak, že vlastně umožňujeme uživateli sloučit identitu nebo vyměnit jednu za druhou a potom to proxy IDP nám generuje úplně nový jednoznačný identifikátor uživatele v české infrastruktuře, který používáme na všech službách. Takže nás vlastně nezajímá, jak ten uživatel cestuje po těch domovských institucích, dokud se ho dokážeme vždycky spojit a na závěr mu dáme furt ten jeden a stejný identifikátor a všechny služby zatím proxy mají jistotu, že tento identifikátor se nezmění. Další problém je vydávání atributů. Pokud jsme v České federaci EDU.cz, tak máme dobrou jistotu, že nám vždycky přijdou atributy, které potřebujeme, protože ta federace se o to stará. Pokud se dostaneme do mezinárodního prostředí typu EDUGAIN, tak tady ta jistota se velice rychle vytrácí. Pokud přidáme ještě další IDP mimo federace, nějaké speciální nebo sociální, tak tam už ty jistoty nejsou vůbec žádné. Takže to proxy nám právě umožňuje, aby jsme si některé atributy uložili lokálně a během toho uživatelského přihlašování se doplnili, pokud chybí. Stejně tak se tím dá vyřešit například problém e-mailů, protože ne všichni používají ten e-mail, který vydává domovská instituce, ale raději mají nějaký svůj vlastní, který si zvolí. Takže tady tím vlastně můžeme i nahrazovat ty atributy, které jdou zvenku, za ty, které si uživatel někde předem zvolil a stavil. Další věc, kterou řešíme, je kategorizace uživatelů. Například CESnetí služby jsou často zdarma pro uživatele z akademického prostředí, pro akademiky. A potřebujeme na všech těch službách jednotně definovat tuto kategorii. Bez proxy IDP jsme toto museli dělat na každé službě zvlášť a udržovat to konzistentní. Pokud máme proxy IDP, tak ten výpočet tohohle pravidla může udělat za nás a vlastně všem službám ho dodává stejně. Když přidáváme novou službu nebo se změní pravidlo, tak je to velice jednoduchá změna, která se dělá na jednom centrálním místě.
Dalším bodem je slučování více identit, které už jsem vlastně naznačil, těch jednotných identifikátorů. U člověk migruje z institucí nebo má potřebu využívat sociální identity, třeba jen kvůli tomu, že to je pohodlné. Jenom to přihlášení u Google, třeba tam je člověk přihlášený pořád, v podstatě se neodhlašuje, tak pro některé uživatelé je to pohodlnější, než používat domovskou instituci, u které se musí každý den hlásit znovu. Takže tady to se dá, jakoby ty identity se dají sloučit a Proxy IDP nám pomůže s tím jednotným identifikátorem, který dostává služba. A pro službu tudíž je úplně jedno, čím se ten uživatel hlásí. Tak. Pro každou službu, asi dřív nebo později, je potřeba udělat nějaké výjimky. Člověk může mít definované pravidlo, typu každý akademický uživatel může používat tuto službu, ale dřív nebo později se vždycky narazí nějakou výjimku. A tady ten Proxy IDP nám vlastně umožňuje toto nějak systémově držet, v kombinaci s tím Identity and Access Management systémem, kde můžeme udělat skupiny uživatelů a pomocí toho Proxy IDP potom tyto skupiny v podobě atributů dávat k dispozici službám a služba si na základě skupin může dělat autorizační rozhodnutí. Tím pádem máme jasně centrální bod Identity Access Management System, kde nastavujeme skupiny, nastavujeme přístupy, umíme tam delegovat to právo řízení a ta proxy je už jenom technický prostředek, který tuto informaci předá dál na službu. Integrace externích poskytovatelů identit. Pokud se nepohybujeme čistě mezi federacemi, tak občas je potřeba zintegrovat nějakého poskytovatele identit, který je čistě samostatný. Jednoho, dva. Zase, pokud mám 20 služeb, je to problém, protože bych takového poskytovatele musel integrovat 20krát. Pokud mám tu proxy, která mi vlastně všechny ty služby schovává, tak já ten další identity provider integruji jenom na tu proxy a tím mám problém vyřešen. Další věc je delegace řízení přístupu. Spousta služeb je nastavená tak, že si každá služba přístup řeší sama. Ale pokud už stavíme takovouhle infrastrukturu, máme centrální bod, tak je možnost to řízení přístupu kompletně delegovat na tu proxy, která se nastaví tak, aby pouštěla uživatele, kteří splňují kritéria pro tu službu. Může to být třeba ta podmínka akademičnosti, kterou jsem zmiňoval, můžeme tam být nějaké ty skupiny, které jsem zmiňoval jako ty ruční výjimky. A toto už může řešit ta samotná proxy, která uživatele, který nevyhovuje, vůbec na tu službu nepustí. To znamená, že na službě už není vůbec potřeba řešit autorizaci, ale je vyřešená vlastně centrálně o úroveň níž. Což se může být užitečné, pokud máme hodně služeb, chceme mít jistotu, chceme mít konzistentní uživatelský zážitek. Protože ta proxy může i tomu uživateli poradit, co se dá dělat. Může mu vysvětlit, co mu chybí, případně kde si může požádat o registraci, aby dostal tu správnou výjimku. Tím jsem se pomalu dostal k tomu druhému bodu, to je jakási registrace. Pro služby se SNETu my vyžadujeme registraci pro všechny, jednu jedinou, pro všechny služby, kde si vlastně zjistíme třeba uživateli preference ohledně té e-mailové adresy, schválení podmínek používání české infrastruktury. A právě ta proxy může detekovat, že uživatel ještě nebyl zaregistrovaný, poslat ho na registraci a potom ho nechat pokračovat ve službě úplně plynule. Takže uživatelský zážitek je výborný, řekl bych. Tak, zpráva nějakých acceptable usage policy, GDPR souhlasu, zase ta proxy je ideální bod, protože pokud za ní máme opravdu všechny služby, počítáme, že tam uživatel prochází, tak ho můžeme zjistit, jestli už schválil podmínky a pokud ne, tak ho požádat, že schválí a potom zase může plynule pokračovat tam, kde začal. Zejména důležité je to u tom, že ty acceptable usage policy se občas mění. Takže vlastně takto můžeme nenásilně uživatele vyzvat, aby schválil nové podmínky v okamžiku, kdy se snaží použít službu. Ten proces je zase úplně plynulý a jednoduchý. Není potřeba ty uživatele hnát na nějakou extra stránku. Prostě v okamžiku, kdy uživatel chce použít službu, tak ho to vyzve. Pokud už služby nepoužívá, tak se tomu úplně vyhne. A tím, že máme centrální bod, tak vlastně máme k dispozici i statistiky na jednom místě pro všechny služby. Je to, takže z toho IDP si dá zjistit, kdo se kam hlásil, na kterou službu, kterou domovskou instituci použil a dá se to velice snadno pozbírat a zobrazit. Tak, integraci IDP už jsem zmiňoval. Na té proxy jakékoliv externí IDP se dá integrovat pouze jednou. Posledním bodem je step-up nebo multifaktor autentizace. Multifaktor je asi známější. Máme služby, které mají citlivá data a chceme mít větší úroveň zabezpečení, takže ta proxy je ideální bod, kde můžeme využít přihlášení nějakým druhým faktorem, nějakou aplikací na mobilu nebo SMS-kou, kde člověk musí obsat kód. Step-up je už asi méně známý pojem, ale ten princip je podobný. Tam jde zase o služby, které dovolují přihlásit se v podstatě jakoukoliv identitou, například i tou sociální,
ale pro určitou část tu služby chtějí mít větší důvěru. Chtějí mít nějakou důvěryhodnější identitu třeba z akademického prostředí, že tyto služby nechají člověka jakoby přihlásit čímkoliv, ale v okamžiku, kdy se člověk přistupá k nějakým těm citlivějším datům, tak ho vyzvou o znovu přihlášení, to je ta step up, jako povýšení té identity nějakou důvěryhodnější. Takže i ta proxy může tady v tom pomoct a ten mechanismus zajistit. Není to tak jednoduché, není to tak růžové, jsou tam i nějaké nové problémy. Ten zcela očividný je, že ta proxy je centrální bod. Centrální bod, který když se leží, tak se nikdo nepřihlásí vůbec nikam. Naštěstí ta proxy je relativně jednoduchá, takže se dá snadno provozovat v HA režimu. Aktuálně používáme technologii Anycast, máme tři instance té proxy v různých lokacích, které jsou navzájem schopné se plně zastoupit a je tam dokonce synchronizace databáze s aktivními session, takže i když to vypadne, tak to ty uživatelé neodhlásí a zůstane zachovaný single sign-on. Ta proxy je pořád vlastně jenom identity provider pro všechny ty služby. To znamená, že řeší jenom autentizaci a neumí například deprovisioning. Neumí říct, že někdo, kdo se nám tam hlásil z domovské organizace, už tam dále nemá mít právo přístupu, ten uživatel se tam nepřihlásí. Tady to může mít problém, když mám službu, která třeba drží velký objem dat a potom uživatel nemá nárok, tak bych ty data chtěl smazat. Tak tady s tím vlastně nemám jak, stejně jako nemám s klasickým IDPS federací. No a je to jakási další mezivrstva mezi službou a identity providerem. To znamená, že to může být trošku náročnější na to, jak uživatele províst, aby pochopil, co se tam děje, že ho to přesměrovává víckrát. Je tam hlavně tu discovery službu. Zkušenosti z provozu. Vlastně máme velice dobré. Největším problémem je migrace. Jako z toho řešení, kdy je služba napojená na několik IDP, na řešení, kde je za tom proxy a dostává ten jednotný identifikátor. Je tam potřeba typicky zmigrovat ty staré identifikátory na ty nové. K tomu máme všechny potřebné údaje, ale typicky je to krok, který se musí udělat ručně a je poměrně bolestivý. Ale potom, co se překoná tady ta migrace, tak už jsou tam ty samé výhody. Další naše pozitivní zkušenost je, máme atribut i Cestnet Eligible, který vlastně združuje všechny uživatele, kteří mají nárok využívat cestnetí služby zdarma. Takže ten máme nastavený na tom proxy IDP a všechny služby cestnetu ho dostávají. Můžu se podle něj rozhodovat. Tady mám odkazy, které jsou veřejně přístupné, takže když si potom vyhledáte, můžete se podívat na statistiky, kolik nám tam prochází lidí, z jakých institucí, o jaké služby mají nejvíc zájem. To je za mě vše. Jsou nějaké otázky?